Nazdar, šísáci, zdraví vás Manny po x letech, dlouhý době. Doufám, že tohle video koukáte proto, protože chcete, abych se zase vrátil, nebo popřípadě něco takového. Samozřejmě nevím, jestli se vrátit, ale chtěl jsem se takhle zase jakoby ukázat na YouTube, ukázat vám, že jsem na vás nezapomněl a že jsem vás neopustil. Stále tady jsem, ale jak jsem říkal, what the fuck, stále, jak jsem říkal, prostě nebyl čas, prostě musel jsem si dát pauzu, přestalo mě to hrozně bavit Shake předtím, nevím prostě, co se stalo, nebo tak, prostě už mě nebavilo klikat furt na to. A teď už jsem zase nějak tu vlastně chuť ke hřech a vlastně k točení chytnul a zase bych chtěl pokračovat. A tohle video dělám právě kvůli tomu, nebo kvůli toho, abyste prostě mi dali najevo, že prostě buď chcete, nebo nechcete, abych dál pokračoval v Shakes and Fidget, po případě v hrách League of Legends a dalších, které byste vlastně chtěli, třeba Left 4 Dead, nebo které. Teď už jsem vlastně opravil komp, takže už by měl být větší FPSka, líp by mělo jet Shake a prostě by se mohlo točit víc her. Samozřejmě to na vás, co byste chtěli. Já Shake určitě točit tady budu, protože je to kanál vlastně o Shake, že jo? Takže Shakes a jinak vlastně jsem vám chtěl říct, že jsem si založil účet na s25.sofgame.cz, což je vlastně poslední server Shakes and Fidget, neboli teďka aktuálně nejnovější server, takhle bych to chtěl říct. A klidně se můžete registrovat pode mnou, já vám tady napíšu ten link, jak to tady to pozvání. Napíšete mi e-mail, já vám to rozešlu. No mají mi tady do popisku dolů, napište e-mail, já vám to pošlu, můžete hrát se mnou, založíme cech a já chci začít znovu hrát. Pokud by to šlo a chtěli byste, tak určitě dejte like, dejte nějaký pozitivní komentář, který mě, doufám, rozproudí, naladí mě zase na to natáčet. A já bych to tady neprotahoval, určitě koukejte, doufám, že to půjde a že natočíme zase nějaký videa, že budeme prostě spolu jako další kámoši. Jako minule, že jo. Samozřejmě. Dobrý, tak jo, já se divím, že jsem fakt nic neskazil, protože to je video, který jsem no, teď už jsem to zkazil, vidíte? No nic, špatná karma. No nic, já mizím, teda mějte se hezky, uživěte života a doufám, že teda se ozvete a že mi napíšete do komentářů něco, co mě povzbudí a že bych zase začal točit. Takže já moc strašně děkuju za to, že jste koukali a nezapomeňte se registrovat, teda nezapomeňte posílat e-maily do komentářů, já vás určitě pozvu a budeme spolu hrát. Mějte se hezky a čus.